Ahoj, já jsem Alanovec a vítám vás u dalšího videa s názvem Colette Gameplay. Takže, Colette hraju na Brawl Ballu, protože mi tady přijde dobrá a protože na Brawl Ballu se často dost dobře jako pušuje. A celkově je to pro pušování asi můj nejoblíbenější event. No, něco málo, jakoby jak bych obecně popsal tuhle postavu. Tak Colette mi přijde jako dost postava na skill, že se musí umět. A jako je dost těžký se s ní trefit, si myslím, a nedá se hrát taky úplně všude. Ale v současné době je to celkem meta, si myslím. A je dost overpowered. Vlastně z Colette se dá vypnout postava a ani jako nemusí mít star power, se dá vypnout postava, když se dají dva hity a ultina, tak každá postava, aha, tak to bylo rychlý, tak každá postava je down, což se mi na ní jako dost líbí. No tak v tomhle videu ji zkusím pushnout na 25, už se s tím trápím celkem dost, ale pořád potkávám Mortis, Shelly, Dynamite, Brawl Ball, takže proto mi to zatím jaksi nevyšlo. Tak zkusíme své štěstí. A nic tam není. Klasika. Let's go. Nádhera. Takže se mnou je Boreček 888, nejspíš mě poznal. A potom nějaký Mortis. Což není úplně dobrý kombo. Ale nevadí, zkusím to nějak utáhnout. No tak zatím to vypadá celkem nadějně. To asi nedám. A škoda. Malinko jsem tam zazmatkoval před tou brankou, musím uznat. Ale nevadí. Myslím, že bychom to mohli dát. I když to naše kombo není úplně dobrý, ale vypadá to, že enemasi to nehrajou úplně dobře, nice. Mortis si tam dal nějakou solo akci, nějaký Maďar, nebo co to je za vlajku. Když tak mě opravte v komentech. Porečku 888, přihraj, kámo. Ok. Ano, proto je Colette OP. OK, takže Colette máme na 726. Zatím to jde dobře. Tak. Aha, tak znova mi to dalo toho Mortise. Jako, nezlobím se. Nejspíš mě poznal. Ale proti nám už to je horší, protože je tam Brock, Rosa a Spike. A Spike má na mě neskutečný counter. Na Rosu mám sice counter já, ale Brock... Brock je takový neutrální, si myslím. Auto je OP. Nice. Mortis hraje celkem dobře. Ups. To jsem úplně nezahrál dobře. Ta ultina, ale jak jsem říkal, Colette je dost těžká na aim. Takže zase jako všechno trefit nemůžu. Takem se bojím tady toho Brocka, protože ano, jak vidíte, tak má ulty. A úplně nevím, tady... Jo, nějakou damage jsem dal, možná si ho mohl i dodělat s ultinou, ale nechtěl jsem to wastenout. Jo, tohle ten Mortis úplně nedomyslel. Okej. Okay. Jo, to jsem mu tam hezky naběhl do té ultiny. Ale doufejme, že umře dřív nebo později. Mortis by mohl přihrát, nebudu lhát. Ale les. Nice kill. Pojď. Ale ne, to je škoda. Oh, let's go. Ach jo, já jsem takový noob, ale tohle jako úplně nesnáším, když se to prostě aimí do brány a prostě potom se pohnu, do té brány to nejde. A to u tohohle trickshotu je celkem běžná věc. Ježiš, já jsem se zase nechal hitnout od Brocka.
takže dostáváme GOG. Bylo to celkem free pro nás, ale Alanovec. Okej, tohle nevypadá o moc líp. Ale ta Nita se s tím nějak vypořádala. Ups. Tak, proti nám, no jako nevypadá to úplně dobře, protože proti nám jako snad všechno, co tam je, má counter na mě. Zvlášť ten spike, což je glass cannon, low HP, ale obrovská damage. Což pro Colette není vůbec dobrý. A je se mnou Mortis a Bibi, ale Mortis se tam nějak pushuje a dává gol. Nadhera. Takže překvapivě ale vedeme. Ale teď nás jako dost dávají, nebudu hát. To bylo celkem štěstí, ten Mortis, hej pojď. O, to je škoda, ten Spike má tak obrovskou damage. To není možný. A hezky, no, tak ten Mortis to tentokrát moc nepotahal. Přemýšlím, na jaký má mít side, ale bojím se, teda má ulty. Naštěstí to dost misnula. Jo, takže teď mám jako ubránit oba. Škoda, málem se mi to povedlo. No, to je ten Mortis, o kterém jsem mluvil. Tak, teď proti nám je Rico, což je tady celkem dobrý pick, ale pak tam je Shelly a Mortis, což ani jedno není dobrý od enemy. A s náma je Crow, respektive s náma byl Crow, a pak je tu Bibi, která hraje se tu dobře, hrával jsem jí tu, hraje se tu dobře, ale není tu dobrá, podle mě. Ale záleží to, hele, hezky, záleží to podle toho, jaký ten člověk zahraje. Nice. Tak, zase dáme pár hitů. Bojím se celkem toho Mortise, přihraj. Nice. Let's go. Tak nakonec to nebyl tak špatný výkon, ale livnu to, protože tým Crow Baby není úplně ideální. Jdou i lepší, ale aspoň tam nebyl Mortis. Ale toho jsem nepotkal naštěstí ani tady, takže nice. A je tu Frank, na kterého mám snad největší counter ze hry. Protože mu dávám přes 3k, ale pozor, ten Frank nám utekl. Ten Frank to tam nějak prošel. Takže prohráváme 1-0 a myslím, že to nic neznamená. Sakra, ten Rico mě tam štve. Ach jo, mě zabil. Ten Rico je to vážně dobrý, ono se to prostě poodráží a i když to střílí doleva a ty seš vpravo, tak tě to zabije. Hej, a toto jak dal? A toto jak dal ten Frank? Well, dobře, tohle jsem úplně nepobral, ale hezky Frank. Skvělý, úplně mega nejvíc vydobrený tým Poco Mortis. To je nesmírně OP, víte co? Jo, kámo. No, vylez. Tak ne. Doufám, že ten Mortis jako, že ho tam nějak... Ne. Oslové tupí. Ach jo, to je to, o čem jsem mluvil na začátku. Jsou tam dva na jednoho Mortise a ten Mortis jim stejně projde. Jo, teď jsem se mysnul. A teď jsem se ještě mutnul piny. Ne, proč po mně házíš toho Deryla? Ten Primo, to je výmast. To není možné. No, dostaneš. Au.
No, tak to beru späť. Hezky ten Primo, hodně lidí zabil tou glutenou, fakt. Ježíši, já to mysnu. Oh ne, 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 ne. Let's go. Tak co tam máme? Mortise. Jo, tak to bych snad mohl dát. Let's go. Takže srovnávám na jedna jedna. A jde se to otočit. Akorát bych nemusel vysnout tu ulty. Ale to se stane. Hej, pojď, dá to. Nice. Tak to dal fakt jako hezky. Jako celkem jsem to nepochopil. A tímto bych asi video ukončil, protože jsem spadnul, ale hlavní je, to hlavní, co jsem chtěl ukázat ve videu je, ten gameplay a teda. Takže kdybyste se mě na cokoliv chtěli zeptat ohledně Colette, ohledně nějakých dalších věcí, tak neváhejte napsat koment a nebo mi napište na můj Instagram. Tak se těším u dalšího videa.